Tak jo, nazdar dámy a pánové, já vás vítám na této 250. Javě. Uh-oh. To teda bylo přivítání. Kurňa, to je zima. Předjíždím auta, to je stroj! To je raketa! Kurňa, kolik jedu! To je stroj! Boží! Člověk musí pořád na tom něco kutit, ale když je všechno v cajku, tak to je bomba. Ne, že by teď bylo všechno úplně 100% v cajku, ale je to dobrý. Pořád se mě odpojuje baterka ze země, ten zemnící pol nebo plusovej. Musím tam dát nějaký pořádný konektor a přidělat tam pořádně, tam mám jenom odhalený kus drátu a přidělaný počroubek. Parádně to jede. Zvuk. To je zvuk, to je stroj. Woo, paráda. Je sice dneska pěkně kosá. Dneska je nějakého 19. listopadu. Což je jako děs a hrůza v tomhle počasí jet, ale já mám na sobě asi tak 85 šlupek. A je, dá se to. Sice teda mě mrzne trochu pravá ruka, ale já když jsem měl to tady v té druhé rukavici ještě, tak mě to hrozně klouzalo a nedalo se to držet pořádně, ten plyn, nedalo se pořádně přidat. Hej, jeď, ne? Tam jede auta, moc aut. Poslední věc, co jsem na tom ještě řešil, byl ventil od nádrže. Ten byl starý, neměněnej nikdy, nebo mnou ne. Ta gumička, co tam je, byla úplně stvrdlá, ucpaly se ty dírečky tam, takže jakmile jsem rozjel víc se, tak to nestíhalo dávat benzín. A prostě to přestávalo jet nad 80 zhruba. Je tam nějaká závada. Já nemůžu dát plné, jinak to nejede, já musím jenom na půl plynu. To je teda, ach jo, aby se někdy něco nestalo. Krásný to je. Krásný. Vrum, vrum, vrum. A i tady na takových starých strojích, já se jim nedivím, že na tom tak závodili a lítali. Na tom prostě, když člověk zatáčce dá, přidá, tak na tom se taky dá solidně jako jet zatáčky, když je všechno v topu. Ale je teda zima, asi brzo zmrznu. Nechám chvíli otevřenou helmu, ať se můžete nabažit toho zvuku. Chvíli do toho nebudu nic moc mluvit, ale ne moc dlouho, protože je zima.
úplně se mi líbí to řazení bez spojky, to je fakt bombastický. Člověk jenom ubere a flák ho tam. Jo, tak to je hodně pěkný. To jsou boží zátečiny. Jediný co, tak teda brzdy tohle to nemá opravdu nějak moc kvalitní. Krásný výhled, tady ta podzimní obloha je fakt hezká. Kurník, kolik můžu tak jet? 110? 100, 110, ty bláho, to je mašina tohle. Zajímalo by mě, jak může 350. Ty bogo, to jsou záběry dneska. Typicky podzimní. Ještě bejt sníh, tak je úplně vánoční den. Ten stín, ne, hodně jak ze starého filmu. Wow, tak to slunko. Ty vogon.